Vážení cestující, na kolej číslo 1 nastupujte do zpožděného osobního vlaku číslo 6053 společnosti České dráhy ve směru Nymburk hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 55 minut. Nastupujte do osobního vlaku číslo 8529 společnosti České dráhy ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží, pravidelný odjezd 18 hodin 28 minut. Osobní vlak číslo 8544 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav hlavní nádraží, pravidelný příjezd 18 hodin 46 minut, přijede na kolej číslo 2. Vlak zde jízdu končí.